Je to hajc. Ne, Co je hajc? Nedostupný. Nedošáhnu. Jsou blbci. Nedošáhnu. proč ty v Češi všude spou tu negacu, vole? Ne. Já doufám, že to třeba, doufám, že to třeba nedají. Jakož to dělám, protože mi to nedá. Nevím, jestli to znáš? Já vím, že ty to neznáš. Ti zalepím pusu. A proč ne? A proč ne? Na dosah? Neprostupný. Nedostupný. Neprostupný. Mám jsem šlunu. Nemohoucí. Allora dance. Neuslyšitelný nebo nemluvitelný, něco. Allora, nebo tak nějak to ne. Allora dance. Bez pomoci, komsky nesmíš. Nedošáhnutelný. Když dělám vole zpátky, že máte říct to, co jste říkali, že jo?